Big Oz. Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you. Tak čau lidi, dneska bych vás chtěl přivítat u novýho let's playe, který bude z For Story. No a jak slyšíte, tak tady je Nikes, ale teď teď si děláš školu, ne? Ne, já hraju, ale nebudu v tom účinkovat. Dobře. Takže dneska bych vás chtěl přivítat u téhle hry a ukážu vám nápovědy na nějaký úkoly. Pokud už máte účet, máte na tom už nějakou postavu, dříve, do té doby, než byl event Gore pod level 5, tak se vám to zvýšilo na level 9 a když si uděláte novou postavu a máte úplně nový účet, kde žádná postava není, tak na tom začínáte od jednoho levelu. Ale když už máte nějakou postavu, která už je vybraná národnosti, tak už budete mít level 9 a začínáte v té zemi, kde už ještě máte určenou. Když máte nový účet, tak začínáte v Goru. Takže tady udělám novou postavu. Vytvořit. Asi udělám člověka. Lukostřelec. Dám vlasy. Takhle. Bude se to jmenovat. Ne. Dobrý, takže takhle budu jmenovat, vytvoříme postavu a na začátku, jak asi vidíte, začínáme v tutoriálu. Dneska si ten tutoriál ukážeme. Tady, když ho nechcete absolvovat, tak tady zmáčknete a nebudete ho muset dělat. Akceptovat. Pohybujete se normálně v A, S, D. Kouzla máte na tady tabuli a tady dole máte nápovědu takovou malou nebo nabídku. Systémové menu Escape, to je asi jasný, to je na ukončení hry a tak dále. Postava. Tady to vám zmizí, jo, jenom abyste si nemysleli. Batoh. Můžete jich mít samozřejmě víc, tady je na to žádná helma tady. Kdybych měl helmu, tak mi to díky tady tomu skryje tu helmu. Já si to nechám, protože žádnou nemám. Tady kouzla. Když tak se můžete řídit těma zkratkama C, I, K, J, G, jezdecké zvíře, oltář slávy a pomoc. Jo, a jezdecký zvíře už máte od začátku stejný. Ne stejný, podle rasy se vám udělá a máte vždycky rychlost 140% a pak se na to může dát sedlo a bič na 3 sekundy, to sedlo je třeba na den nebo na 30 dní. Mám už kouzla, protože jsem v tutoriálu.
Já si sem nějaký dám. A v tom tutoriálu je to jenom o naučení, jinak to už není hra. Je to hra, ale nic nepotřebujete, protože tady vás sice něco zabije, ale po dlouhé době. Ten máte ve 80, tady v tom. Jo, tohle. Dobrý, udělal jsem to, udělal. Teď musím jít pro ten. Střílet, přežití. Tady je to páně. Tady už. Dobrý. A... Ne. Tak. Tady dostanete plášť. Alespoň 600 čipů. Okay. Tady máme na zušlechťování. Já udělám tohle. Dobrý, zušlechtěný na 1 z 5 a to víc nepotřebuji. Teď to udělám ještě jednou, protože teď to nepůjde. Jo, já to vlastně můžu udělat takhle. Cesta k oltáři, dobře? Si budu muset nastavit rozlišení. Teď to nebudu řešit. Tady máme. Tady je první útok. Vidíte, jak mu berete kvůli tomu, že jste ta 80, on vám nebere nic. No, trochu. Ale to nic není. Tady nic nepadá. So cosmic, you could fly so far. Even if you get discouraged, even if you fall down, never say it isn't worth it. You should take it